Vždyť je to jenom starý kartáč, Aničko. Jo, to si myslíte vy, pane Šmidra. Co když je to táta nebo strejda? Cože? Ale nic. Lorde, domů. Pane režisére, jsme před domem, kde se točila většina scén z vašeho filmu Jak utopit doktora Mráčka a ne Konec vodníků v Čechách. Ten film po premiéře vidělo 2,5 milionu diváků za první týden. To je neuvěřitelný číslo. Já bych vám ještě mohl říct tržby. Ten film se v krátké době po premiéře, když ho pustili po republice, tak se zaplatil 3x nebo dokonce 4x. Takže jsem neplýtval státními penězi. Jestli o ten barák přijdete, tak z vás nadělám pstruhy! Na másle! To se netvářte tak kyselé. Na to máte dost času, až si vás pokapu citrónem. Ano, excelence, šťastnou cestu. V původním námětu, myslím, bylo, že je to rybník, na kterém je mlýn a tam je mlynář, který má dceru a v rybníku je vodník. No a já, protože jsem vyrůstal tady v povodí Vltavy, tak jsem měl zmáknutý všechny pražské vodníky samozřejmě, o kterých jsme věděli. Například jsme z Vyšehradské plovárny vždycky plavali až pod Vyšehradskou skálu a tam jsme na beton věděli, že tam ten vodník je. Takže jsme trošku, tam jsme se moc nepotápěli, jinak jsme milovali potápění a soutěžili jsme, kdo vynese z Vltavského na větší kámen na prch na plovárny. Vy jste tam do role paní Wassermanové, kterou hraje úžasně Míla Myslíková, původně chtěl, jestli je to pravda, Helenu Růžičkovou, ale nebylo vám to umožněno, je to pravda? Prosím vás, to já si nevzpomenu, jak to bylo, ale vím, že byli herci, o kterých se produkce přetahovali. Když jsem si vekl třeba Menšíka, tak to už se produkční chytal stropu a hned zjišťoval, v kolika filmech má on rozehráno takzvaně. S kým se budeme dohodovat, aby nám ho půjčili aspoň na odpoledne. Ty triky na tu dobu byly poměrně jako moderní, inovativní. Jak jste jich dosahovali, těch triků? No, to bylo všechno v přípravě. Já když jsem mu dal větší scénář, tak on se natchnul úplně a už začal řešit, jak budeme ty triky co nejlevněji dělat a při běžném natáčení. Jenomže to bylo v přípravě. Když byly ty 2-3 měsíce příprav na film, tak se každý ten jednotlivý trik musel vypsat, co tam bude přesně potřeba. Tolik a metrů, tolik a tolik metrů drátu, tolik a tolik prken, abychom měli všechno po ruce. On to vybudoval, tu opičárnu, jak jsme tomu říkali, pak to jsme zakopávali stále o drát, který něco držel. A nesmělo se do něj kopnout. No takže, a potom to zasvítil, takže tam ještě zastavil stojany, teda stativy s lampama a to už bylo úplně neprůchodný potom. Vy jste tam používali nějaký akvárium, který jste na to měli speciálně vyrobený? Ano, to bylo akvárium, který mělo tloušťku celkem 10 cm, ale mělo metr na metr a vešlo se do něj o něco víc než 100 litrů vody. No a protože voda, i když je teda průhledná, tak přece jenom ty vlny, kterým se dosahovaly tím, že někde na kraji někdo takhle zašplouchal a ona ta voda se začala pohybovat a takže nám na tváří herců přes to sklo, přes to akvárium snímaných, tak se objevilo to drobné zvlnění, vznikal dojem, že jsme pod vodou vlastně. No jenom, že když jsme ho poprvé napustili pitnou vodou, a kameraman se skrz to podíval, rozsvítil nějaký lampy, ono to zešedlo a skoro nebylo vidět skrz. To bylo, co jsme pili z vodovodu, teda voda. Tak on přišel okamžitě s dalším nápadem, říkal, rekvizitáři, vylejte tu vodu, vemte dvě auta, objeďte nejbližší pumpy a vykupte všechnu destilovanou vodu. Geniální nápad, samozřejmě jsme to udělali. Jenomže v té původní vodě, tam jsme mohli klidně hodit rybičky akvarijní, které tam plavaly. Ještě před tváří herců proplavala rybička.
Jenže když tam byla destilovaná voda, hodili do ní rybičku, tak ta tak mírně zahýbala, obrátila se břichem vzhůru a bylo po ní. Komu se není, tomu se zelení. Pod vodou nezůstaneš na suchu. To natáčení provázela i jedna smutná událost, a sice při natáčení zemřel herec Jan Libíček. Jak na to vzpomínáte, na tu situaci? To bylo někde tady pravděpodobně, bylo snad na lodičce? Ne, nebo... to bylo dál na jih odtud, na špičce takzvaného Veslavského ostrova, který se vyskytuje pod tou hladkou skálou v Bráníku. No, on tam seděl s Menšíkem vedle sebe na břehu, měli mít vést tam nějaký dialog, tak jsme to chystali, kamera se postavila na pontón, zakotvili jsme ho 15 metrů od břehu. No a Libíček, jak seděl s tím Menšíkem vedle sebe, Menšík s sebou přines pytlík mlíka, to se podávalo mlíko v igelitovém pytlíku a upíjel, až den předtím zřejmě někde řádil. No a vždycky to hned vypli, v tom mlíku jen se napil a vypli. A Libíčkovi bylo toho mlíka lítu, tak mu ten pytlík vzal. Vstal a najednou po zádech spadl do vody. A jak jsme se později dověděli, hned samozřejmě se volala sanitka. Ostrov zarost, takže tam nemohla sanitka přijet až na místo. Tam už vyrostly stromy, které měly 15 cm průměru, sanitka nemohla projet. Takže Libíčka se vytáhli, teda kaskadéři ho vytáhli z vody, položili ho, podložili mu hlavu. On se nenapil ani, ale ležel úplně bezvládně. A najednou jsme viděli, že mezi těmi stromy přichází dva bílý pláště, saniták s nosítkama a doktor. A Libíček se nějak probral na tu chvíli, podíval se, viděl ty dva bílý pláště a v tom, jak tam bezmocně ležel, tak mrštně vyskočil a utíkal před nima pryč. On měl hrůzu z doktoru. Jsme se později dověděli, že on měl dost těžkou cukrovku a naprosto teda nedržel dietu. A protože ho mnohokrát jako vyšetřovali kvůli té cukrovce a dělali mu různé nepříjemné úkony na těle, tak on se prostě z doktorů měl trošku strach, tak před nima utíkal, jenomže upad, no oni ho položili na nosítka. No a pak museli ještě dva z naší party se přidat, poněvadž ne Slibíčka, to by dva lidi nepovíděli v té době. Sám o sobě prohlašoval, že má mezi 130 a 140 kg. No tak ho dali do sanitky a dál nevíme, co se stalo, ale produkční teda po chvíli po odjezdu sanitky volali do nemocnice, jestli už tam dorazil s panem Libíčkem. Oni někdy nedorazili, tak jsme pátrali dál a zjistili jsme, že on během toho transportu umřel, takže oni už nejeli do nemocnice a jeli rovnou odevzdat do Márnice. No, má dneska zpoždění. Lejzi mu tamhle ten medvěž. No Lejzo, to je on! Připrav se! Jdeme. Jdem si tam. Tentokrát ho tam podržíme trochu díl. Moment! Lejzo, počkej, nikam nechoď na. Vem si to. Vem si to, koukni se. To je co? To je přeci... Já ji snad roztrhnu. Vy jste točili tady v tom baráku, ale v podstatě jenom odchody, příchody, jinak to byla ateliérová záležitost. Interiér byl samozřejmě ateliér, poněvadž ten dům měl ještě podzemí, které vedlo až pod Vltavu, a sklep byl propojen vlastně s věkou, takže když tam někdo sestoupil do podzemí doopravdy, tak mohl projít a vynořit se někde 30 metrů od břehu z Vltavy. Dostal se sklepem až na dno Vltavy a tam mohl jako vodník pochodovat, až se, takže se zase vynoří, tak se prostě vynořil a bylo. Tady například před námi zrovna byla scéna, kde Libuška skočila do vody Hanzlíkovi z loďky, kdy se projížděli spolu po Vltavě a ona mu najednou řekla ahoj, hupla do vody a Hanzlík koukal, kde se vynoří a najednou na něj volala Libuška ze dveří tohoto domu, poněvadž ona pod vodou znala cestu domů, tak prostě se nevinovila z vody. On měl pocit, že už musí být dávno mrtvá po těch mnoha vteřinách, co to trvalo.
No a najednou ona mu vesele zamávala ze dveří a zabouchla a živá a zdravá, neutopená. Nespěčovala se paní Šafránková, že má skočit tady do té řeky, to takový rameno, moc to tady neteče? Prosím vás, ona ta Vltava mě vyla asi 9 stupňů v té době, takže jsem nemohl tam potopit herečku. Aha. Tak jsem to udělal tak, že jsme našli dívku stejného vzrůstu a plavkyni, profesionální, ale závodnici, která měla skoro stejnou postavu jako Libuška. A na tu vzdálenost, když jsme ji oblíkli a navídli, že se nesmí podívat směrem na kameru, nežli skočí do té vody, tak ona to provedla bezvadně. Prostě Libuška se postavila, pak byl nějaký prostřih, asi názdíka, který po ní kouká, načež tam přišla ta plavkyně, oblečená do její kostému, paruku udělanou přesně jako měla jako Libuškyni vlasy. No a jenom tak mávla, ledabile mávla Hanzlíkovi a hupla rovnou po nohou do vody a zmizela. No a Hanzlík koukal, hledal jí, až ona teda po těch, já nevím, 20 vteřinách vykoukla ze dveří toho domu. Taky jsme potřebovali trávník před domem, který tu nebyl, poněvadž tam se měla podle scénáře usekávat noha jednoho ze zahraničních vodníků. A jak jste to dokázali, ten trávník? Prostě se tady udělala hlína? Jako no to ne tady, to bylo jenom na, já nevím, nějakých 50-60 čtverečních metrech. Rekvizitáři prostě nechali někde nakopat drn poměrně tlustou vrstvu, aby ta tráva brzy nezvadla. Přesně to položili, zalili to, několik dnů jsme to nechali, ta pomuchlaná tráva se jako pozdvihla, takže už bylo co sekat. Karle! Karle! Moment! Co je? Rychle sanitku! Co je? Co se stalo? Žij toho psa! Jaký psa? Utek mu s nohou! Ježišimaria! Lorde! Lorde! Lorde, okamžitě pánovi! Raport! Lorde, vrátit nohu! Barák byl tmavo-šedej, omšelej a pod okny vedla jako uměle architektem, teda balířem naším, podle architekta namalovaná čára nejvyššího stavu vody za nějaké povodně, kde jako, když ta voda je tam nějakou dobu, tak se tam, no prostě vysvětlí, udělá se tam znatelná čára na omítce.